kapitola sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus strana 8, cvičení 2, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. K řešení některých úkolů použijte obrázek. Tak si přečteme první výrok. Při výprodeji se zboží vždy zdraží. Tak to ne. Když se něco zdraží, tak potom stojí, ta cena toho zboží je vyšší. Když je někde výprodej, tak nám to nabízejí levněji, takže ne, ne, to není pravda. Druhý výrok. Aneta dostala od maminky 14 korun, aby ve výprodeji koupila lékařský teploměr. Stačilo to Anetce na nákup, No tak se jdeme podívat. Lékařský teploměr u Matýska 18, v drogérii dokonce 19, a tady u skrblíka ho nemají. Hm, takže bohužel 14 je méně než 19, takže tady a netko ne, ne, musíš ještě maminku požádat o nějaké peníze. No, o kolik? No, ještě ti aspoň, no, tady 4 koruny chybí. Další výrok. Za venkovní teploměr v drogérii zaplatím o 7 korun méně, než za venkovní teploměr u skrblíka. Aha, takže venkovní teploměry. Drogérie, venkovní. Za 14, skrblík, obchod, venkovní. Za 20, takže 20, Mínus 14 a to si myslím, že je 6. Takže ano, zaplatí méně, ale ne o 7, o 6. Takže zase ne. Další výrok. Tomáš měl 20 korun a koupil u Matýska teploměr do místnosti. Tomášovi poté zůstalo 8 korun. Ha. Takže Tomáš měl. 20 korun a obchodě u Matiska do místnosti. To je takhle. Takže 12 minus 12 rovná se, ano, 8. Ano, je to pravda. Tomášovi opravdu zůstalo 20 korun. Další dva výroky už udělejte sami. Čtěte pozorně, pomalu, vyhledávejte informace v obrázcích a, no a my se podíváme, jestli jsme první čtyři výroky vyřešili dobře, všechno zelené, správně, takže já vám přeji, aby i vy jste další výroky vyřešili také dobře.